Mert, British Army, oui, fight. To zase bylo intro jednou, ty. Eduard Motě vs. Arthur Wesley. Sejmem Wellesleyho, aby se musel opět vrátit do Londýna a vyléčit se ze svých zranění, které budou intenzivní, hluboká, krvavá, brutální, kosti lámající, a jeho koníček bohužel zůstane na tomto poli u Oldenburgu v roce 1817. Jaký to smutný osud pro tohoto oře, jenž na svém hrbu nosí, no spíš na svých zádech, nosí Arthura Wellesleyho, slavného to britského generála, který je pohřbený v Londýně, má tam svoji vlastní hrobku obrovskou, něco jako má třeba Napoleon v Invalidovně, tak asi tak zhruba, no. Nic to nemění na tom, že oba dva byli skvělí generálové. Ta sechči je. Damn, this weather, sir. Ještě ne? Ještě ne? Mně se nelíbí ten les. Takže jdu sem. A tady je ten... No, tak, já čekám. Damn this weather, sir. Wet powder makes misfires a certainty. Dankeschön. Nebo teda spíš, merci. Abych mluvil správně. Tak jo. Jen nedělal takhle jako úplně vidu. Přemýšlím, že bych jedny dal i s... No, no to není úplně na kopečku. Dáme je sem všechny. Oboje teda. Obě. Spíš sem. Já si myslím, že něco trefí, jo. Ti dělostřelci nejsou úplně marní, tak... Tohle je taky řadovka. Tohle jsou tož dajaké ty gardy. Jinak to pojmenování zase klasicky po bitvě. To je hodně lehké. Ne, to není lehká pěchota, to jsou ti. Počkej, tak když už jsme u toho, tak možná to můžu pojmenovat přímo tady, jestli je ta jednotka tu. Tady mám někde M. Není, dobře. Ale to jsou takový ti... To je ta lehká, jako, která nelehká, to jsou takový ti jako... No zkrátka mají... Zelený... Píraka. No, pera. Takže ti... Dvě gardy budou postupovat tudy. A to mariňáci. Kůrník, ty mají hezký uniformy. Huhu. No, je poznat, že to marína. Jo, jinak taková důležitá věc. Já tady nemám lehkou pěchotu, že vůbec? Já mám jednu. Tak, moje řadovka. Bude postupovat tudy. Tak. A s tím, že tady budeme mít na podporu... No. Radši tady nechám tu těžkou jízdu gardistickou. To je ze staré gardy, ne? Jo, gardy imperiale. Nebo ne ze staré gardy, ze císařské gardy, pardon. A máme luky, nebo co to je? No to je taky císařská garda. A rozhodně teda nevypadáte jako... Jako mameluci, to se omlouvám, ale je ten obrázek trošku matoucí. Messie, vy budete zde. A generál... Tak.
a lehková pěchota bude podporovat můj hlavní útok na pravém křídle. Tak. Takže jojdo. Ještě granátníci. Tak ti to budou jistit na středu. Takže... můžeme jít na to. Holy shit. Tolik Britů. Tady dostáhneme vedle. Já vím, že tam je tady někde je jednotka. Říkal jsem, že granátníci to bojí si na středu, takže... teda Britové to všechno nacpali přesně na druhou stranu. A to se mi moc nelíbí. Já tady nebudu raději postupovat. Já se tady tak nějak zakempím. Ježišmarakam, počkej. A tu lehko radši nebudu moc vytahovat, takže jenom takhle. Ale teď, hoši, nezabijte nikoho. Děkuju. A to jsou, to je Horse Guard. Škoda. Proč se stahuje, jak to tak vypadá? British Dutch Flankers. Ježiš, tady je jízdy. A co má být toto, pro boha? Myslím, že odehrává se tam nějaký zřivý útok. Ale já teď útočit nehodlám, protože já jsem přečíslený. Ale rozhodně se nic nestane, když přesunu jednu gardu. Asi jo, asi to přesunu v boji. Ježiš. Šarže. Pro jistotu. To musíme dát, jo, vidíte, je to jenom lehká kavalerie. Slyším regroup nějak. A jo, dobrý. Už to máte zbalený. Sakra, nestíhám vnímat. Kuš. Kuš. Zůstaňte tady. A vy, jděte sem.
KJL Light Dragouni, jo, tak to bychom měli dát taky, ne? What the fuck? Už tam vidím tu jednotku. Rifles, sejměte je rychle. Jo, výborně, jízda se vymlátila sama. Dobrý. To musíme zlikvidovat. To musí zlikvidovat rifles, to je nepříjemná jednotka. Sakra, je přichází granátnice. Dobrý by bylo, kdyby se mi podařilo dobít nebo nějakým způsobem získat ten baráček možná. Utíkejte. Vystřílíte nebo? Už. Ale dělostřelci. Proč to že? Fighting fifth. Fifth nebo fist? Fifth. Sir, our general is under attack. Ale pedlajs. Dobře, jízda. Tady jsem měl někde gardu. Okamžitě zničit. Se prostě nedá svítit, tak říkej. Jako nevím, co si ten kompl myslel, jako. Dobrý, zahnali jsme, tak rychle pryč. Jedou po nás? Ne, jedou pryč, dobrý. Jo, tak generál. Cože? Rifles, blbý. Já dám to dělostřelstvo sem. The Devil's Own, 88. pěší. Dostává nátřesk od našich jednotek docela. Ale dělost. Ne, to je generál dokonce. To je samotný Wellesley. Už. Nezapomněl jsem, doufám, na něco. Snad ne. Chci vás tady. A všechny jednotky už mohou střílet. Co tady ty děla, sakra. Jakmile tady budu mít ty děla, tak mi to strašně pomůže. Tak doufám, že tu gardu sejmu.
Wesley, děláš velkou chybu. Stejně jako tady tenhle jezdec. No, tahle jízda. Losing slightly, no tak děláš si. Hoši, vám by taky doma přísušila hláška idioti roku. Jaké co to je toto? Dívejte se, kolik mi mají ztrát jenom kvůli tomu, že si tady pochodil. What the fuck. Je po jízdě? 57, bychom mohli dát. The men are fatigued, sir, and must rest a while. Generál utíká, Wesley opět utíká. Oh, kde to má vchod? Fakt, když zkuste do toho vběhnout. Počkat, vás je moc, ale. Vás je všech moc. Tak se nejde dělat. Co ty dělá? Kurč se přesunou, už tam skoro jsou. Break of the attack jsem slyšel. Výborně. Ale to je řadovka. 23. pěší Royal Welsh Fusiliers, ježišmarja, Welshani dokonce. We have taken a building, sir. Kick their asses, sir. Tady teda máme granátníky. A já si myslím, že to bude v pohodě. Jo, jednu jednotku tady mimochodem nechám. Tady tuhle tady nechám, jenom kvůli těm dělům. A vy pojďte kupředu. Výborně, ti se prolomili. Ti už tu skoro jsou. Hej, tu stojí venku. Ještě navíc zády k bojišti, no to jako nechtěl bych, no. Jste v pohodě? Jste unavení? Wesley se vrací. Nechápu, co kompl dělá s těma dělama, ale... Dejme tomu. Výborně. A vy už skoro taky. Výborně. Tady vy byste se taky mohli už trochu posunout. Jo, vy byste mohli trošku dozadu. A vy byste to tady mohli posílit trošičku jenom pro jistotu. Tak co budete střílet jako inteligenti? Ukaž. No dobře, to tady pročistili, no. No tak jo, tak já trošku sejdu dolů. Já bych teda přistál, že budou střílet přes ně, no tak. To už je teď jedno. Ještě se ktáhnu jak sopel. Ups. Prosím vás, ale nechoďte přes ně, jo? One of our units has used all its ammunition, sir. Kdo? Tady tyhle kluci, jo. Aha, ti, co to teďka si tady od mě hodilo střelstvo. Tak pojďte sem. A vy se posunete sem. Ježišmarja. Oni fakt ty dělá rozložili normálně. To musíme co nejrychleji zničit. Ti jsou pryč. One of our units has used all its ammunition, sir. No, ti co jsou v tom, že ho nejdýl od začátku. Kde jsou ti? Jožiš.
No ti to tady schytali pěkně teda. Zrovna vy jo. Ty vole, dívejte se na to. Bude kartáč, bych řekl. Hele, vlzli. Au. We have killed their general, sir. Yes. Now they must break. Garde révolutionnaire. Ale trošku pohybu. Jo, to bylo karé dokonce. No, vycry, no. Střílejte tady do tohohle blobu. Ale vy, v prvé řadě střílejte sem. Jako stát takhle proti... proti dělostřelstvu. Jo, ani nejsou rozložení, nebo oni střílí někam úplně jinam, dobrý. Vy běžte pryč. Prostě běžte pryč. Vy ustupte. One of our units has used all its ammunition, sir. Vy taky už. Tak vy nahradíte. Ale kare. To vypadá jak na nějaký ústup, nebo? Ale Royal Marines, no tak ty chci vidět. Vypadají úplně stejně jako všechny ostatní britské jednotky. Vypadají stejný uniformy všichni. Tady random kare. One of our units has used all its ammunition, sir. Tak ustupte, no. Co s váma? Stand tight, hold position, fall back! Fuck hezký. A je to hotovo. Tak ani do těch Highlanderů už nemusí střílet. To už je hotový, oni se prolomí, jo, teďka ty se to prolomí celý. Nebo možná ne. Tak bych mohl postoupit, to znávám. Kam jedete? Kam běžíte vy? Asi za tím dělostřelectvem, co? To je moje chyba. Ti si moc nezabojovali, tak...
Marina asi se drží jako poslední, no Marina. Já jsem to vyhrál prakticky bez dělostřelectva, to jde. No a těm taky došla munice už. Continue. Potřebuji toho co nejvíc sejmout, že jo? Z logických důvodů. Ona je tam když ještě další britská armáda. Ještě tady toto. To máte Britové za to, že lezete do Evropy. Přesně tak, Wellesley byl zraněn. A vy nestřílejte proba. Tak to by mohlo být všechno, ne? Co tady ještě? Tady něco ještě utíká. Ale fakt nevidím co. Jo, tady nějaký panáček. Ti jsou tři, jste mohli nechat, čověče. Close victory, no já si myslím, no. Bylo to tak těsný, že jsem se bál o výsledek. Ale ne, je pravda, že možná kdyby ten, když se ten komp takhle divně nepřesunoval. Nicméně, přežil 300 mužů. Jízda 369 kg. Oui? Vyzajímavé, že je to červený, ale jsme v míru. Oui, monsieur. Oui, monsieur. Écrasez-les. Já si to snad dovolím odsimulovat. Tohle jako vypadá celkem jednoznačně. Kolik to máme? 7, 14, 15, 16, 17, 18. Personne ne nous va. Jej, 18. Jednotek přežilo. Mortier je klidný generál. Což je dobře. Jo, ale ještě tady máme další britskou armádu, no. Scottish Highlander Light Infantry. No a doufám, že se s tím nějak vypořádají. Tak, neotravujte. Takže a teďka teda konečně najdu tu Midanova grupa, jsem to pojmenoval, ano, to moc, nebo co? Jo, vyvolení, no a teď tady má to být H. Samozřejmě, kdybych si pamatal, kde jsem to pojmenoval. Ale tak zkusím jít, jo, pospátku. A uvidíme. Jo, švýcarští granátníci, jasně, mám to tady napsané, to bylo chytrý. Švýcarští granátníci. Takže místo M, tam má být H, drazí přátelé. Fixnu to. Tak, ještě nějaký pomenání. Vím, že je spousta děl. Zase děla a je tady Legie Chuty Supermanů. A tak ne. Co sami ti? Tady je taky pojmenovaný všechno. Zdá se, že jo. Tak pojmenujeme jízdu třeba. Takže Legie Chotyho Supermanov. Po slovensky, hej? Tak. Tady Hanover byl teda zničen, ale já předpokládám, že když jsme tady vyklepli dvě britské armády, tak oni... No ještě ne úplně teda, no, ale...